Zdravím všechny, já jsem Nere a svítám u speciálního halloweenského videa. Tady ze hry Hide and Shadik společně s Fugou, dobrý večer. Čus. Dneska tady budeme hrát halloweensky tematickou hru Hide and Shadik, která je zdarma na Steamu, takže si můžete taky zahrát, pokud se chcete bát. A co je cílem té hry? No, sebrat co nejvíc bodů, což je nahoře. Můžete vidět, kolik každý z nás má vlastně bodů. A tím, že sbíráme tady ty ruiny a orby, to za chvíli uvidíte, třeba tady ten. A doneseme je na ten oltář, tak máme taky body, to za to je nejvíc bodů. Musíme sbírat stejné barvy, v tomto případě já sbírám červenou, takže musím sbírat červené orby a jednoduše nazbírat se nic bodů. Jak sbírám tady ty ruiny, tak to jsou takový spely, takže když je použiju, tak třeba vidím tady to, vidím Fugu. A když k němu přijdu, tak můžu dát takhle jumpscare a vystrašit ho. Výborně. Za to mám taky body a to se sčítá na konci bodu. Potom tady máme různé trepky, které můžeme pokládat na dveře, na skřínky a všude, kam to jde. Ale, cože? Co pak? To je zahořelo? Ne, nebyli. Hoří tam někde? Ne. Hello there. OK. Nádej si. Já se omylem vstoupil do vlastní pasti. Já si úplně zasnu, protože mám rozsvícenou lampičku, tak teď tady mám úplně tmu v pokoji a doufám, že se tady leknu, víš. Protože by to podle mě byla sranda, že jo? No samozřejmě. Znám ještě víc nahlas. S čím nepočítej o tom nahlas až dost. Tyjo, ty máš 46 bodů, tak 46 tisíc. Pane bože, měl bych si pospíšit. Kámo, já to neměl nabitý. Orbíček, nášející se. Jeez. Já bych tak strašně rád byl sprostej normálně. Ne! Zrovna teďka zmizel altář, kde jsem to tam položil. Si je srandu. Where are you? Piču, jsem tě netrefil? Lol. Tak Krej netrefil, no? To byl nějaký falešný orbíček a jdem to omráčil, já jsem tě viděl. No já jsem mačkal mezery někoho, ono mě najednou omráčil, říkám v the f. Toto. Taky když třeba zkombinujete dva ruiny, tak můžete udělat spell, který vám přinese oltář do místnosti, kde jste, což je taky super. A třeba když zkombinujete tři, tak můžete objevit, kde se právě nachází ten váš nepřítel. Tohle musíš mít nejdřív ještě level, abys mohl kombinovat tři. Tak to upřímně nevím. To si to zavřu. Run! Už jsem ti dohnal. Ještě 500 bodů a budu mít stejně. Že všechno prostě extrémně rychle mizí. Jo. To je zajímavý. Ty mám dva orby, ale potřebuju... Oltář. Oltář. Aha, já jsem po jednem přišel a teďka tady mám oltář, super. Tady? No. Tak si právě tady?
Ano. Kom, halo. Jsem si zase netrefil. Wait. Hle. Tak, hle. Tak, hle. Hele, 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 co to je? Oh no! Já mám jump scare! Ty máš tři orby vedle sebe, kámo. Ne, nech, kámo, popovaž se na ně šáhnu. Jestli se tam tak pracně srovnal. Nesrovnal. Kam jsi zase zmizel? Kam bych... Ještě před chvíli jsi tady vedle mě byl. Kam bych chodil? Jsi hlupák. Já a hlupák? Jsem na tom docela dobře, no. Nemůžu najít to, co potřebuju. Tak to je špatný. Nice. Moc hezký. Jo? Výborně. Tak na to jsem čekal. Tohle to bludiště. Jo, já jsem zrovna byl. Teďka. To je něco pro mě. Pro oltář. Ne, já jsem si chytil na vlastní past. Chněbejt, nachněbejt. Kamo a dost. Můžeš. Kde? Už jsem se po, už jsem se po čtvrtý zasek. Mezi dveřma. Nejen prostě. Konec. Tak osmkrát jsem se zasek mezi dveřma. Dobře, možná přeháním jenom třikrát, jo. Wow, já mám tolik bonusů, že se to ani nevejde na tu screenu. Jsi zase červený, jo? To víš, mě to sedne. Máme tady druhou hru. Tak uvidíme, kdo vyhraje teďka. Snad bude mi fouká už větší štěstí. Jo, já jsem nemohl najít to oltář, že jo. Předtím. Wait a minute. Wait a minute. Yeah, boy. No, já to dám na vytýše. Nevadí. Jo, on byl se mnou. Já jsem použil ten trojtej z těch tří run, že tě vidím. Tě cítím. Ne? Černá díra. No to jde přes zeď. Ne? Chytlo tě to? Ne, teď až. To je docela zajímavý, že černá díra a smála se mi. Jsem se smál určitě já. Ne. Černá díra, výborně. Lol, já jsem se spawnul hned vedle portálu skoro. Oj. Tak to ne. A oltář se mi před obličejem objevil a to je hnedka orb. Co dělá tohle? Kam, ne, ne, kam jdu zas? Oh. Co? Nic, zase jsem v tom druhém světě. Ještě to asi po šestý. Chytlo, jo. Já jsem se snažil tak utíct v tu chvíli, když jsem viděl ten červený orbík. Já ty jsem měl nabitý asi ještě. Měl, ale já jsem nechtěl děsit, já jsem chtěl ten orbík položit nejdřív. Totální tryhard. Malinko. No, little bit. Oj, co pak to tady máme?
Já myslel, že tě to portuje a ono ti to začalo portovat až teďka. No. Ještě jsem tomu utek. Fakt? Jo. Se to buglo, ne? Jak jsi mě vystrašil. Asi jo. Já jsem se použil to, že jsem tě viděl přes zeď. To je hra, fakt. To ze mě dělá jenom prdel. Jo, aha, ty můžeš otevřít ještě tohle, jo. Ty, že máš 60 tisíc, to kde jsi vzal? 70. No. Já mě vždycky přijde, že ty těch orbíků máš normálně v celý té hře prostě víc jak já. Já teď tě opět strašně rašu, že prostě... No jasně, ale já jsem, kam, až uvidíš ten záznam, tak já ti říkám, že ty máš tak... Ne. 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 Ne, ať tě to nechá. Já jsem debil. A dost. Ne, ono mi to ještě dohnalo. Treharde. No samozřejmě, pokud byste chtěli více dílů z té hry, tak pište do komentářů, dávejte lajky. Nemáme problém natočit další díl. Ale můžete doprčit, jako hororovou hru ještě znáte, kterou bychom mohli natočit. Teďka mi vysvětli, jak to děláš, kámo. Já všechno, co otevřu, tak to je od tebe. Oh. Magická energie. To jsem. Hello there. Stihl jsem to. Jo, stihl jsem to. Myslím, že jenom si pomůže. Joha. Tak nic. Ty jsi hrozný tryhard. Ty vole, come on. Aha, okej. Okay. Tři tečky dole. No, já ty orby nemůžu vůbec najít, prostě já ho třeba najdu a pak zapomenu úplně, kde je. Hezky pěkně. To je paráda. Zase červený. Okay, já jsem jasný, já jsem prohrál. Máme tady poslední hru. Uvidíme. Jsem zjistil, že když hraju modrou, tak... Uvidíme, jestli Fuga konečně vyhraje. Nevyhraju. To je seber ten orb, ne ruinu. Kámo, můžeš mi říct, proč to děláš tohle? Hele, zase červený orbíček. Aha, já to nemám. Kámo, může mě to nechat? Jak dlouho to za mnou bude lítat, dokud mě to nesní? Asi jo. Dobrý. Pohoda. Ne. Ne! Ale... Fajn. Ale za mnou to už neletí. What the fuck? Jsem jdu utek. Kam? Ne, fair fact. Co to je? A? Co? Nic. Aha, dobře. Nice. Damn. Hodil jsem to tam? Jo, hodil, z těch 100. Nice. Jo, a dneska jsem to objevil další, jsem viděl. A asi nějaký orby si, už by si mohl. No jasně, teď jo. Já se snažím. Jo. No. Kam ty dveře, jak jsou pootevírané jenom na kousek, tak jsem docela znervo... Já mám právě zamčený v oboje dveře. Aha. A mám pocit, že jsem si je v obě zamknul sám. Aha. Že jako ideál. Jo, tak teď ty jsou zamčený. Dobře, tak já to obejdu. Ne! Yes! Jsem mačkal! Já jsem viděl levitovat orb, tak jsem zahodil ten svůj na zem. Protože říkám, to já jsem na obou stranách zamčený a najednou výjdu a tam ten tvůj orb. No, a teďka mám další orb. Jsem našel. No. Halo? Tak třeba jako... Už je otevřeno? Teď to je zavřený. Mhm.
Schválně, jestli to bude fungovat. Výborně. Ano, ale to funguje. Počkat, já jsem šel do špatné místnosti. Co? Černá díra a ty jsi hnedka použil další černou díru, WTF? Co tam sbíráš? Já? Nic. Ok, použil jsem jumpscare na tu černou díru a ona mě nechala. WTF? Ahoj. Oh, yes, yes, yes. Co to bylo? Jako třeba... No, máme stejně, ty vole. Pasme! Ne! Jo, jo! Ne! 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 Jo! Ne! Oh no. A tak dobrý, pohoda. Jenom 200 bodů mi to sebere. Ne, já... To udělal na schvál. Jsi tam zatáh. Teď to se hodí. Třeba na této se to hodí. Ale to nechci úplně sundovat. Nož. Hej. Co to jako je? Já musím tam a kam, já mám pocit, že stojí za těma dveřma. Já jsem na chodbě. No právě. Teď se asi nedostanu ven už. Aj. Kam mě odhodilo? Jsem mimo mapu. Ještě mi to zničilo ten orb. To už, tak to ne. Kam, když jsi tady se mnou v místnosti? Nejsem. Jsi? Nejsem. Aha. Nejsem. Jsi? Nejsem. Jsi, já viděl ten orb. Neviděl. Viděl jsi ho. Ne? Ty v této jediné místnosti máš 5 orbů. Jo, viděl jsem 2 teďka, no. Kámo, ne, jak to, že zase nevidím? Yes, yes, yes. Ah, oltář! Se mi hodí. Seru, fakt. Jo. Ok, já jsem udělal úplně blbě. Ty vole, ty máš víc bodů. No. Jsi začal tady hardit. Ne. Jo. Odletěl jsem do okna. To je hajzl. Kámo, zdrej. Já vím, kde je můj oltář asi. Ne, tady není. Shit. Shit. Oh no! Kde je můj oltář? Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, yes! Kámo, já jsem stál u tvýho oltáře a čekal jsem, jestli k němu přiběhneš. Já jsem vůbec nevěděl, kde. Byl v té počítačovně. Aha. A stejně si vyhrál. Má 13 bodů. Výborně. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě tam mrskněte ten like a pokud chcete další takovýhle hororový hry,
který jsou pro dva nebo i pro jednoho, tak už je píšte do komentářů, jaký bych měl natočit, jaký bychom mohli natočit. A uvidíme se příště. Zatím čau. Čus.